středu jsme věnovali zoo v Olomouci, která nás hrozně nadchla. Najdete tady rozhlednu, safari vláček, občerstvení na každém rohu i s dětskými hřišti, krásné výběhy, můžete se projít lanovým mostem nad výběhem třeba opic, z velmi zajímavá zvířata, takže za nás určitě doporučujeme navštívit. Pomalu, Máťo. Matý, tady jsou opí. Je tam opí? Tam opička? A má mimi? Mami, můžeš je pohoupat? A jo. Odpoledne jsme věnovali historickému centru města Olomouce.